Strana 23, cvičení 2, přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohu. Za jednu sekundu proteklo řekou 39 816 litrů vody. Kolik vody proteklo řekou za 5 sekund, tak tohle to v hlavě nedám. Takže když jedna sekunda tolik litrů, tak 5 sekund to musím vynásobit 5. 39 816 krát 5. Vemu si pravítko, potrhnu a jdu počítat. Tak, od spoda nahoru a od jednotek. 5 x 6 rovná se 30, 0 napíšu, trojku přičtu později, 5krát 1 rovná se 5 plus 3 rovná se 8, 5krát 8 rovná se 40, čili 0 napíšu 4 přičtu později, pětkrát 9, 45, 45 plus 4 rovná se 49, 9 napíšu čtyřku přičtu později. 5 x 3, 15 plus 4, 19. Tak, za 5 sekund proteklo tou řekou 199 080 litrů. Podíváme se, výborně. Tak a já si myslím, že vy už teďka zvládnete 7 sekund i 9 sekund, protože vynásobíte 39816 jednou sedmi, jednou 9. takže vám dám chvíličku, přerušte si video, vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, pokud jste si vybrali 7 sekund, 278 712 a pokud jste si vybrali 9 sekund, tak je to 358 344 litrů. Tak, výborně. Tak já si myslím, že touhletou jednoduchou slovní úlohou jste si procvičili písemné násobení jednociferným činitelem.